Dobrý den, přátelé, máme tady další případovou studii Omada SDN. Dnes jsme nepřijeli za zábavou, ale podívat se, jak Omada pomáhá tam, kde panuje těžká dřina. Konkrétně se nacházíme v Mohelnici, v jednom z logistických areálů společnosti ČSAD Logistik Ostrava, která se více jak 70 let zabývá přepravou a skladováním zboží. Sklad je to rozsáhlý, celkem dokáže posloužit k uskladnění až 36 000 palet. Nároky na bezdrátové pokrytí skladu byly vysoké, k síti nejsou připojené pouze čtečky čárových kódů, ale také vysokozdvižné vozíky, které skrze ní získávají data pro co nejefektivnější navigaci k požadovanému zboží. Kompletní instalaci zajišťoval náš certifikovaný partner Global Electronic, se kterým si o práci s Omadou SDN popovídáme. Firma Global Electronic je už 14 let na trhu. Máme dvě divize, jedna je slnoproud a druhá je slaboproud. Slnoproud se zabývá instalacemi veřejného osvětlení, slaboproud se zabývá bezpečnostníma technologiemi, konkrétně třeba zabezpečování budov, požárními systémy, strukturovaná kabeláž, optické sítě. Tepelink jsem znal jenom povrchně, chtěl jsem si rozšířit vědomosti, tak jsem se přihlásil do Tepelinkové akademie, kde jsem byl seznámen s celým jeho portfoliem, kde byl představen i software Hamina, která nám dala prvotní impuls k možné realizaci umístění Wi-Fi. Software Hamina Wireless nám umožňuje profesionálně namodelovat bezdrátové pokrytí i velice složitých a členitých budov. S Haminou úzce spolupracujeme a poskytujeme technologická data našich produktů Omada SDN. Máme tedy jistotu, že návrhy generované komplexními algoritmy co nejvíce odpovídají jejich chování v reálném prostředí. Partner od nás dostává profesionální vizualizaci, kterou může použít k prezentaci navrženého řešení koncovému uživateli. Na tenhle projekt jsme použili zhruba 50 Wi-Fi bodů TP-Link 653. Použili jsme potom 5 racků a zhruba 12 poječkových switchů, které napájí nejenom ty Wi-Fi body, ale i celý kamerový systém, včetně kontroleru OC200. Doporučil bych Omadu SDN pro svoji jednoduchost, přehlednost a konfiguratelnost celé sítě.